Zdravím vás, kamarádi. Já jsem jmenuji Marek Chlíbek. Já jdu teďka takovým údolím, poměrně blízko civilizace. Za mnou kousek dál, no normálně jdu podél silnice. Jdu se dívat, jak je rozvodněná jedna taková říčka. A vzpomněl jsem si, že před několika týdny jsem šel tímhletím údolím a objevil jsem tady takové místo, kde si kluci staví o zemlianku. A já jsem je objevil právě díky tomu, já nechci jakoby nějak dehonestovat nebo prostě takhle. Stavili si zemlianku a udělali si tam oheň a je to takový prudký údolí, nebo takový poměrně ostře zařízlý údolí. Tam je to vidět. Nevím, jestli to bude úplně jako... Tam prostě nahoře, jo, takhle. Tam nahoře je takovej vlastně svah, oni si to tam dělali jakoby úplně nahoře, je tam takovej kopec, nebo nevím, jak to říct. A já jsem šel po druhé straně toho údolí a vlastně zahlídl jsem oheň na té druhé straně. A mezi těma stromama, záblesky ohně, jedno večer. A tak mě zajímalo, kdo tam co dělá, tak jsem si říkal, až půjdu kolem, zas některý jiný den, tak se tam jako skočím podívat. No a skočil jsem se tam podívat po pár dnech, když jsem šel zase tady tím údolím a objevil jsem tam tu zemlianku. A teď po pár týdnech, no to bylo na podzim, no, tak to je víc jak týdny, že už, jako měsíce. Tak se tam skočím podívat a uvidíme, jestli kluci pokročili, nebo co s tím je, jestli už jim to někdo zrušil nebo nezrušil. A případně bych vám tam řekl pár takových, nechci říct, že chyb, ale pár takových věcí, na které si dát pozor, když byste stavili zemlianku, případně někde. Která by měla mít jiného využití než jenom jako zábava a mělo by to být skutečně nějak vážně myšlený, jako by třeba ochranný kryt pro případ nějaké nouzové situaci. Tak já si tady přejdu silnici a vlastně vydám se touhletou cestou jako nahoru směrem k tomu bunkru. Nebo k tomu místu, kde oni to staví. První taková chybka je, že si zvolili velice krásné místo, ze kterého je nádherný výhled do tohoto údolí. Ale bohužel to funguje i naopak. Když vy někde krásně vidíte, tak vlastně i všichni, co hledají vás nebo co vás pozorují, tak vidí i vás. To je taková stará vojenská pravda. Co vojenská, to ještě lovci. Pravěci prostě věděli, když dobře vidíš ty, tak můžeš být dobře viděn i ty. Vidíte, že jsou kousek nad silnicou, teprve, která vede tam. A já to zkusím tady tu kamerku, mám totiž novou kamerku a na doporučení jednoho z vás. A je teda výborná, ale ještě si ho tolik jako neumím. Abyste viděli, jak tady prudce se zvedá prostě ten svah. No a já teda, ona to totiž není vůbec žádná zacházka, protože už jsem skoro tam. Vidíte, jak jdu? Že jsem kousek vlastně od silnice a když to takhle natočím, tak vlastně ta zemlianka je budovaná někde tam, tak někde tady nahoře toho kopce, takže od té cesty to mám teď nějakých 150 metrů jenom. Což je fakt hodně málo. Je tady spousta stromů posekaných, že se tady těžilo ještě nedávno. Krásné stopy bláznivý po mně zůstávají. Je to vidět. Sice teda začalo sněžit. Já jsem dnes poměrně nalehko. Takže k večeru si budu muset udělat nějaký ohýnek. Protože se chci trošku zastavit a srovnat myšlenky, ale díky tomu ohýnku se musím trošku prohřát, protože tady bych za chvíličku zkusil. Tady nevím, jestli to bude vidět. Vydávám se od té cesty. Čeká, to vezmu naopak. No to budou záběry teda. Vydávám se od té cesty a tady je taková zasněžená trasa, kterou chodí u zvířátka, takže se vydám po té pěšině. A
Bohužel už jsem skoro tam. Tak uvidíme, jestli tam nikdo není. Tak tady první takový. Je tady vlastně vytvořený takový ochoz. To už ani není po těch zvířatech, to mají ti kluci odkopaný, aby se jim tady líp chodilo. Takže první taková nepříjemná věc, že vlastně z toho dělají spíš takový výletní místo, než aby to bylo skutečně utajený. A tak koukám, že moc nepokračili v práci, nebo víceméně vůbec. Tak, mám vám začít říkat ty nešťastné věci, které se mi tady jako nelíbijou. Takže v první řadě, zvolený místo. Je to takový vlastně ostroh, takový kopec, takový konec kopce, který je ze tří stran v podstatě ohrazený poměrně prudkým svahem. Tady z téhleté strany jsem přišel, řekl jsem, že je to nějakých 150 metrů od cesty, tedy se dívám, to jsem i docela jako přehnal, to asi ani není 150 metrů, jestli je to 100 od té nejbližší cesty, spíš takových 70-80 metrů. Takže to místo je velice, velice blízko poměrně frekventované cestě, kde vlastně jezdí, těží se dřevo, jezdí lesní technika, chodí určitě lesáci. Takže tady toho si velice snadno můžou všimnout. Druhá věc je, že vlastně to je takový kopec, takový ukončení takového jakoby svahu a tady ze všech stran je poměrně jako prudkej sráz. Tady z jedné strany, nechci tam teda huknout, protože to teďka hodně klouže, ale tady z jedné strany je vlastně lom. Já to zkusím opatrně jít, ale to teda nebude úplně jednoduché, protože skutečně to tady, jak je to napadaný teď ten snížek. Tak, doufám, že spadnu dolů. Takže z jedné strany je tady v podstatě lom, ono je to jako vidět i ta výška, takže rozhled je krásný. Já jsem šel, nevím, jestli to bude vidět. Tam potom já mám na té kameře strašně malinký displej, takže nevidím, jestli to tam vidět nebo není. Tam na druhé straně je vlastně takovej jako taky hřeben. A po něm jsem šel a vlastně viděl jsem sem na tenhle ten kopeček, jak tady hoří oheň. A tak říkám, co pak se tady děje v tom, tak to se musím jít podívat. Takže to je vlastně prozradilo. Takže to je úplně nejhorší, když vlastně si děláte někde bunker, který pokud má být nějaká ochrana nebo nějaká úschova vlastně člověka, tak nesmí být vidět, musí to být někde v nějakým houští nebo prostě někde spíš v údolí nebo v nějakým zářezu terénním, aby vás to neprozradilo jako na kilometry. I když uděláte třeba ten ohýnek po tom zemljance a není vidět, tak ten kouř, který tady stoupe do těch korun stromu, tak vlastně kouř, když je světlej, tak pokud to pozorujete vlastně z okolí, tak prostě to je vidět na několik kilometrů, když se proti těm tmavým korunám, jako byste se dívali z vrchu, když je potom vidíte, tak proti těm tmavým korunám v jednom místě se vytváří takový jakoby opár nebo kouř a člověk hned ví, že tam prostě hoří oheň. Zvlášť člověk, který je zvyklý tyhle ty věci v té přírodě vyhledávat vlastně tu lidskou činnost nebo to lidské táboření, když prostě chcete někoho v nějaké nouzové situaci nebo v nějakém postapu vyhmátnout a okazat třeba o vybavení, nebo rozumíme si, jako v nouzových situacích, tak samozřejmě tohle to jsou ti ličtí predátoři, kteří potom budou v té přírodě chodit a budou tyhle ty markanty lidské činnosti vlastně vyhledávat. A je to vidět skutečně na kilometry, když tady v okolí jsou potom vysoký jako kopce a někdo po nich jako jde. Nevím, jestli to bude vidět, vlastně je to samotný takový ostroh, který tady jako končí a výhled nádherný, ale je to i špatně bránitelný. Vlastně vy sice musíte teda bránit jenom jednu stranu, z které vás můžou jako napadnout, tady z tohohle toho svahu, ale když byste chtěli utíct nepozorovaně, tak nemůžete, protože ta zemljanka vlastně končí prudkým srázem a to je pro vás nebezpečný. Můžete utíct zase jenom proti těm nepřátelům. Tady někde slízat z toho prudkého srázu, buď do toho lomu, nebo tam úplně k té řece, tak je to víceméně nerealistický.
Takže další chyba. Třetí chyba. Je to tady příliš otevřený terén. Pokud děláte zemlianku, tak by měla být v terénu, který je křovinatý, a ne takovýhle průhledný les se zrostlýma stromama, kde prostě, když se člověk dívá, tak vidí až stovky metrů daleko. Takže když vybíráte místo na zemlianku, mělo by to být v nějakým terénním zářezu, aby nebyla vidět, a nejlíp, když jsou okolo nějaký keře, nějaká vegetace. Tady třeba na druhé straně, když si prostě přejdu, tak už na té druhé straně, tam v dálce, je taková mladá smrčina. Nevím, jestli to bude vidět na té kameře, ale je tam taková mladá smrčina. Samozřejmě to místo by tam nebylo tak impozantní, nebylo by to tam tak hezky, nebyl by tam takový výhled jako tady, ale s ohledem na tu bezpečnost, tak by to bylo vlastně lepší. Tak jak utajení ohně, tak i utajení vlastně, zvuk by to trošku tlumilo, ta smrčina. A člověk by z toho měl výhled, udělal by si tam nějaký pozorovací body a nebylo by na něho vidět tolik z té zemňanky. V té samotné stavbě. Tady došlo k tomu, že vlastně oni to ti kluci začali kopat přímo mezi stromama. Takže tady je hned několik stromů, který mají jako porušený kořeny, které mají porušený kořenový systém. Já nebudu teď řešit, jak moc je to špatný pro tu přírodu, je to prostě prasárna, ty stromy budou mít co dělat, aby to jako ustáli. Naštěstí jsou to jako borovice, které vlastně nejsou tak třeba nároční na vodu, takže to, tu vlhkost to by měli jako ustát, že mají půlku kořenu pryč. To nejhorší ale je, že vlastně ty borovice budou teď dost náchylné jako na vyvrácení. Oni mají sice poměrně pevný kořenový systém, ale když jim ho takhle jako třetinu narušíte, tak samozřejmě, když přijde nějaký vítr a tady na tom ostrohu to není vůbec chráněný, až ta zemlánka bude postavená, tak se může stát, že některé z těch stromů, které vlastně jsou na těch hranách, to vyvrátí a celý ten bunkr to rozvalí, rozbije. To v tom lepším případě, když tam někdo bude spát, tak může dojít i k nějakému zranění nebo úmrtí, že ta zemlánka ho prostě zavalí. Další věc, která mě osobně se nelíbí a připadá mi dost nebezpečná, že vlastně oni veškerou tu věc, kterou jako vykopali, veškerou tu hlušinu, tak vlastně dávají přímo tady po okrajích. Já to půjdu z druhé strany. Obejdu si to. Zkusím to podejít trošku. No, říkám, nechci tady moc po těch okrajích chodit, protože je to skutečně dost prudký a tady spadnou, tak už jako nic, tak nikdo nenajde. Ani jsem blbec nedal vědět, kam jdu. Takže oni vlastně všecko to vykopaný dávají vlastně tady a dělají z toho takovou plošinku, aby se potom dobře chodilo. Nicméně tady vzniká poměrně taková hrana, která má dvě nevýhody. Jednak to vůbec nespevňujou nějakou třeba zítkou z větších kamenů, aby se to mělo o co zastavit, anebo nějakou stěnou vypletěnou z proutí, jak se třeba hatě se to jmenuje, jak se třeba zpevňujou okraje potoka. Takže to znamená, že je dost velký riziko, že když přijde nějaký větší déšť, nebo záleží, jak se to bude posouvat, vypadá to, že si pod tím ani nevyhrabali, jehličí, takže ta pevná vrstva, co se jako teďka slehne, tak bude dost taková nestabilní a může se stát, že prostě jim to jako ujede, když bude nějaký větší déšť, tak se to prostě jako zřítí, což není tak úplně jako hrozný, ale vzniká tady taková hrana a kdyby ti kluci třeba tady chtěli být v noci, nebo budou třeba starší a nikdo by jim na tu zemlianku nepřišel, jako třeba houbaři, nebo tak, jakože tady je to hodně exponované místo, takže tomu moc nevěřím. Tak kdyby jednou semka třeba chtěli brát svoje děti, nebo to, tak to bude velice nebezpečné, že tady vzniká taková hrana, jsou tady hned vlastně srází jako do lomu, může se tady snadno spadnout, anebo když se v noci někdo půjde jako vyčurát nebo něco takového, tak je tady velký nebezpečí úrazu. Chtělo by to aspoň teda zatlout nějaký klacky a ohradit to nějakým lanem, aby prostě v noci bylo vidět, kde vlastně ta hrana už končí, jinak je to dost nebezpečný. Zvlášť jsem si všiml, že zřejmě to budou kluci, kteří to chcou používat i na nějaký pití a na nějaký alkohol a na nějaký mecheche, protože tady třeba v tom stromu
Vidíte ty cigarety, to jako prostě nevím, co to je, to, tohle to musí být jako za hovada, že tato, takhle jako by zneuctil ten strom, jo, prostě, takže na jednu stranu mi je to trošku jako sympatický, že se tady snažil skutečně udělat poměrně velký bunkr, protože každý by si to asi měl vyzkoušet jako v dětství, nebo já to jako moc neuznávám ty zemlianky, protože do naší přírody už to jako příliš nepatří, ale každý jako kluk by si to asi měl vyzkoušet a jak je to náročný a jak dlouho to potom vydrží a jestli se v tím dá prostě nějak přežívat nebo to. Takže by mi to jako bylo sympatický, chtěl jsem vám to ukázat, ale je to jako další věc, která to místo tady znehodnocuje. Skutečně ten les je takovej řídkej, že vlastně jak lesáci, tak houbaři budou, to najdou velice snadno to místo a už to nejde zamaskovat. I kdyby to chtěl člověk nějak osázet tady, aby to zarostlo nějakým lázím, tak to bude hned jako vidět. A navíc tohleto místo, ten okraj, ten kopec, ono asi na té kameře to vidět nebude, ale to je takovej jako jazyk, takovej konec toho hřebenu a vlastně tady prostě tady dole teče řeka a tady prostě tisíce let probíhala kupecká stezka, takže se dá předpokládat, že zrovna tohleto místo bylo jakoby pozorovatelná nebo pro nějaký ochránce, pro nějaký strážce té stezky. Takže tady se dají předpokládat i třeba archeologické nálezy a rozhodně, když by bylo nějaký postapo nebo nějaká krizová situace, tak tohle je tak výrazný bod, že všichni, co budou procházet tím údolím nebo po těch okolních hřebenech, které teďka díky sněžení vůbec nejsou vidět, tak je prostě možný, že je tady tohleto místo bude zajímat a rozhodně jim na to padne zrak, kdyby tady někdo žil, tak ho velice snadno odhalijou. Tím, že je to i nahoře, tak se odsud nese zvuk celým tím údolím. Když jste někde v Zemljance, která je někde... Jezdí tady auta dole hned, jo, prostě je to pár desítek metrů nad silnicí. Je to pár desítek metrů nad silnicí, je to skutečně nejužší, nebo jedno z nejužších míst tady tohle údolíčka. Takže pro nějakou zábavu, pro nějaké vyzkoušení si té zemlianky to určitě nebylo špatný, ale je tady chyba na chybě, no, jako v tom pohledu, v tom bojovým nebo v tom nějakým survivalovým. To je asi všechno, co jsem vám k tomu chtěl říct, já to nebudu jako víc hanět nebo to. Nebudu to místo asi nějak zveřejňovat, kde to je. Kluci, jestli se na to podíváte, myslím si, že jo, protože no z určitého důvodu si myslím, že jo, protože vám tady nechám nějakou vzpomínku. Tak to zvažte, jestli je to vhodné tady tak poškozovat ty stromy a vůbec jako tady něco stavět, protože říkám, tohleto místo je velice, velice snadno nalezitelné a víte, že tady je kousek odsud vesnice a jak se to jednou rozkřikne, tak vám sem bude chodit kde kdo. Navíc další taková hloupost, je to prostě hloupost, jo, ale nechávat si tady věci, jako tašku, která není úplně levná. Já vám mu tady jako nechám, ale myslím si, že ta taška se tady dlouho jako nevydrží a pokud jste zvyklí tady nechávat výstroj nebo nějaké vybavení nebo nějaké nářadí, tak vám sem rychle začnou chodit lidi, kteří vám to budou chtít ukrást a budou chtít zjistit. Každý, kdo prostě půjde okolo, tak se bude chtět podívat, že když vám tady jednou ukradl tašku, jestli jste náhodou z hlouposti tady nenechali něco jiného, co by se mu zase třeba mohlo hodit. A teď si ještě všímám tady posekanýho stromu. To snad ne. Snad ne, to přece není nutný ten strom takhle ničit jakoby nějakou zkouškou sekery. Absolutně nevím, co to má jako znamenat, jestli jste ho chtěli porazit, nebo jestli jenom prostě poškodit tu přírodu. Nemám z toho úplně dobrý pocit, no. Kamarádi, diváci kamarádi, teď zase mluvím k vám. Je to takový rychlý video, asi vám nic neřekne, hodně jsem se zakoktával, neměl jsem to vůbec připravený, nevěděl jsem, co vám chci nebo nechci říct. Ale jenom jsem věděl, že je to zajímavé místo, tak jsem tady chtěl zhodnotit nějaké chybky. Tady vede další jako cesta zvířecí, tak já vlastně půjdu po ní dál. Chtěl jsem vám jenom ukázat nějaké prostě chybky, o kterých si myslím, že by se měl člověk vyvarovat, když staví nějaký bunkr, který je trošku myšlené jako nějaký záložní místo nějakého odpočinku nebo nějakého nouzového přežití na den, na dva, na pár dní.
Napište mi do komentáře, jestli i takovýhle nečekaný zastavení se vám líbí. Nevím, jestli se vám líbí, ale jestli si myslíte, že to má cenu točit i takovýhle jako věci. Rozhodně není a nikdy nebylo nějakým mým cílem někoho urážet nebo se mu prostě vysmívat. My jsme taky jako děti stavěli bunkry. I když ty kluci, co jsem je tady prostě pak viděl, tak úplně jako děti nejsou, jo, ale to je jedno, ale jsem rád, že si to každý zkusí, jenom myslím si, že je zbytečný poškozovat ty stromy a nebudu moralizovat. Děkuji vám, že jste se na mě dívali, napište mi názor na tohleto video, jestli bylo co k čemu. Takových mi znám spoustu a když kolem nich půjdu, tak vám možná můžu ukázat. Proč zase říkám 10x stejnou věc. To je všechno, mějte se, ať se daří.